Ahoj, já jsem Kuka a dneska tady máme Pixelmony, což je mod, kde jsou Pokémoni v Minecraftu. Chytají se tam a různé věci. Teď se nás to ptá na našeho prvního Pokémona. Takže tady máme velký výběr docela. Ale já se vemu základního třeba Bulbasaura. A jdu na to. Tak už jsem se tady spawnul. Je to tady docela zaplnění, ta obrazovka. Tady je nějaký Pokémon, radši se k němu nebudu přibližovat, protože já to docela znám. Už dávno, předtím jsem to hrál. A no, teď jdeme fajtit s nějakým kartem na level 4, tak bych to mohl dát. Dobrý, dal jsem kritikál. Tam tekl útok, bum. Jo, obraz mě hodně. A one whip, ten minule byl dobrý. Tak, one whip. A nice. Nebylo to moc efektivní, ale dobrý. Takhle bych přidal ty útoky. To vypadá dobře. Tak, nice. Porazil jsem toho Kartepího. Dostal jsem 22 XPček, respektive Bulbasaur dostal 22 XPček. Jo, takže tohle dropla. Kartepí, no, já to vemu asi všechno. Tady je nějaký lítací Pokémon. Nice. Je to asi hned tady skončím, protože tohle je fakt těžké. Dostal jsem critical hit, ne. Jo, on dal critical hit, ne. Nedal, jo, dal jsem critical hit, ale nebylo to efektivní, aha. To se zase nevyplatí. Maravur. Nice, probral jsem se z toho konfuzu. Škoda, nebylo to moc efektivní. Ne. Zase jsem konfuznutej. Já uteču, stopaj. Rychle. Run. Dělej. Rychle, jdu utíkat. Teď to hned budu runovat vždycky z toho fajtu, protože zatím nemám tak silný Pokémony na to. Jak to jako placeme třeba na toho Pokémona? Jestli to nějak jde. To by mě zajímalo třeba. Jo, tady jsou ty Pokécoiny. Když tak mám OP, takže v nejhorším si můžu nějaký Pokécoiny třeba givnout, nebo nějakýho Pokémona. A tohle nebude nějaká série, tohle... Pikachu! Ale je... Další Pika!
Dobrý, nejsou Pikachuové. Pika. Pika. Další. Pika. Pika. To je nějaká studna divná. Asi začnu jako normální Minecraft, no. Prostě se tady natěžím dřevo. A půjdu někam, kde je to zajímavější. Protože oni tady jsou různý města. Oni tady jsou různý třeba vesničky. Modovaný. A tak. Takže to bych mohl najít, něco takového. Takže je chvíli poběžím, no. Takže máme tady hory. Vypadá dobře. Tam je nějaký růžový Pokémon, myslím. Že to je Pokémon, že to není žádný stromeček. Co to je zase za Pokémony? Ne. Kde to je? To je nějaký. Ježmarja, on tady spadnu. Jak to jsi měl fajtit? To jsi dostal cute. To nedostal cute, doufám, že se mnou nebude fajtit. Takže zase asi poběžím dál. Jako. A je fight. Jdem ranovat. Asi budu ranovat. Samozřejmě. Ne! Proč nemůžu ranout? Co to je? Ne, já jsem mrtvej. Dobře, takže já si to takže tohle je asi ta nejhorší ta nouzová situace. Takže já už si moc nepamatuju ty pixelmonové komandy. Myslím, že to bylo PokéGIF nebo něco takového. PokéGIF? Ne, fakt nevím. Já už si je fakt nepamatuju. Příště bych mohl si jako čistě třeba s komandama v kreativu tak si vyzkoušet nějaký úplně ty špičkový Pokémony si je úplně vyzkoušet, jako bych mohl. Já se naučím ty komandy a mohl bych vyzkoušet ty Pokémony. Protože já fakt jako nemám šanci bez té vesničky. Protože v té vesničce jsou třeba healovací věci. No, takže tady to bylo docela o ničem. Tohle video, protože ale aspoň jsem vám to ukázal, takže no, tak to bylo všechno. Takže zase příště.